Voda, slad, chmel a kvasnice, samozřejmě. Uvědomme si, že v Čechách se pomálu a jistě připravuje velká revoluce v pivě. Já do toho jdu. Řekl bych pivní národní obrození. Je to tak, že už lidi třeba nechcou pít ty piva, které vlastně dneska jsou vařené v zahraničních pivovarech na území České republiky. Tak já bych se chtěl vrátit k tomu původnímu pivu. Zkusit to. Udělat to tak, jak to chutnalo našim tatům, našim dědům. Já mám za sebou 20 pivovarů, který jsem postavil a naučil se ty lidi vařit. Tohle jsou prostory, které mě sloužily jako garáž. A ty jsem přetvořil na výrobu piva. Dobrý den, vítejte to plzeňský prazdroj. Nevím, prostě mi to připadá, že to pivo je jiné. No, já si nemůžu pomoct. A nikdo mi řekne proč. Tuhle větu, by Sládek jako já nikdy neřekl. Cizák táhne krajem, šlape českou zem, kopita své v pivu namočí. Tak co čeští bratři, co pak provedem, jak se podíváme pravdě do očí. Bělorusko volalo další pivovar. Martin J. se stylizoval do role rytíře smutné postavy a velké žízně. Brzy se setkal s čarodějem Sadmillerem. Můžete mít hrnce všichni stejný, ale je otázka člověka, který to vaří. Proč jsme tady? Aby jsme jenom pili nějaký naředěný extrakty? My jsme my, my se nedáme. I send you a bunch of emails, I haven't got any answer yet. You are a crazy guy. You ask me about the Czech beer. And you are a Czech, I'm not a Czech, I'm a South African.